Rybaření bývá povětšinou tichou a klidnou bitvou jednotlivce a přírody. Mistrovství České republiky, které se ale konalo o víkendu v Jarošově, tak ale rozhodně nevypadalo. Na břehu řeky Moravy si totiž své četné vybavení vyložilo na 81 sportovních rybářů, kteří se sem sjeli z Česka i zahraničí. Velkým lákadlem je totiž mimořádné množství a pestrost ryb, které může díky péči místních rybářů řeka Morava nabídnout. Soutěžilo se v lovu ryb udící na plavanou a vítězem se stal ten, který ve 2 soutěžních dnech nalovil největší počet gramů. Je to takový ten ryze sportovní způsob rybolovu, protože je to způsob chytání na biče bez navijáku a jsou zdolávány pomocí gumy a návazců, což je velmi šetrný a sportovní způsob. Své úlovky shromažďovali rybáři do připravených pytlů. Po zvážení a zapsání odchycených gramů byly ryby zase vypuštěny zpátky do vody. Nejdříve lovu ale předcházelo lákání ryb na nejrůznější návnady. Jejichž míchání je hotová alchymie. Nástraha na tom háčku je červ vždycky. Ale to, aby tu rybu dostali na to místo, kde ji budou chytat, tak na to potřebují ty směsi, které si tady míchají, depují, to znamená navoňávají prostě a dělají. Řeka Morava si získala vyhlas už po celé Evropě. V jejich vodách je totiž možné narazit na všechny druhy ryb, které v ní bývaly dříve, a to v úctyhodné množství a úctyhodné velikosti. Když vytáhnou parmu, která má 3 kg nebo uhoře, tak prostě tady poskakují a dělají tanečky italové, tak úplně uvytržení. Prostě jsou některé druhy ryb, které prostě v takové velikosti oni v žádném případě nemůžou, protože ten systém péče o vodu je tam úplně jiný. Během 2 dnů se na Moravě setkala česká profesionální i extraligová špička doplněná o rybáře ze Slovenska i Polska. V příštím roce plánují místní rybáři uspořádat dokonce mistrovství světa, na které by chtěli nalákat zástupce ze 40 států světa.